nabízí 1000 nebo 2000 korun, jak někteří naši konkurenti, anebo jednu splátku, ale 18 splátků. We are giving back to the client up to 18 installments. A poskytujeme klientům při řádném splácení až 18 splátek. One each year. Každou jeden, nebo každý jeden rok jednu splátku. And 12 at the end of the amortization plan. 12. A po skončení amortizačního plánu dáváme poslední rok 12 splátek. So again, it's something that today nobody is offering the market. It's not even thinking in the market. Je to něco jedinečného, co nikdo na trhu momentálně nenabízí, a je to jedinečné. I want to just to stress a few points. A rád bych zdůraznil některé věci. In particular, the transparency, the fairness, the simplicity. Transparentnost. Pozitivní přístup klientovi, jednoduchost, inovace. Because the customer to have these 18 installment have one simple clear rules, one, not 10 rules. Ale transparentnosti má klient opravdu jednoduché, transparentní a jednu podmínku. So there are some offering in the market that they are giving reward, but if the client is in overdue one day for one crown, the bonus is cancelled. One day for one crown, overdue, no bonus, never. Samozřejmě jsou nabídky na trhu, když prostě jste z prodlení splatnosti třeba o jednu korunu jeden den, tak bonusy nedostanete. V našem případě? But can happen to everybody, also to me, to have an overdue one day because I am on holiday. Samozřejmě může se to stát, když jsem na dovolené, tak můžu mít zpoždění. Dáme se to slovo spravedlivý, my se snažíme být spravedliví k tomu klientovi, aby když splácí, tak opravdu, že když jednou vynechá, tak my samozřejmě se snažíme ne mu to vymazat a pak už nic nedostane. To znamená, vždycky se to každý rok opakuje, to slovo spravedlivý je, myslím, to, co vystihuje ten produkt. So in many offer in the market, the bonus, the reward, to say, I can call it a mission impossible for the client. Protože spousta nabídek, která je na trhu, tak já to nazývám mission impossible, to znamená, nikdy nemůžete dostat ty bonusy, které se budou. Here is not like that. V našem případě to tak není. It's clear, we are looking for a client that are paying regularly. Naším cílem je, aby jsme získali klienta, který platí pravidelně, to znamená řádně platí. But can happen to everybody to have some day, some moment in which the customer cannot be paid properly or regularly. Samozřejmě může se stát, že občas ten klient správně nezaplatí. That's why then you can see in our, we can say in our disclaimer, which are the rules, but really simple, clear and fair in particular. Z našeho pohledu samozřejmě pravidla, které jsme nastavili, jsou jasné, transparentní a bez... In terms of number, the customer is getting 100,000 loans. Z hlediska čísel samozřejmě může klient získat zpět až třeba 100 000 korun. We'll receive back 40,000. So in real, the real cost for him, the real cash out will be 60,000. No. To znamená, že v případě, že klient si třeba vezme půjčku na 100 000 korun, 40% už se do zpátky vrátíme. To znamená, že vydal ve skutečnosti pouze 60. Okay. Additionally, 2 weeks ago, we launched also a new. Jednu novinku, kterou jsme před týdnem spustili. A new mortgage. Jedná se o novou variabilní hypotéku. You know that 5 years ago we were the first to launch the float rate. Většina z vás víte, že jsme před několika lety spustili takzvanou floatovou hypotéku. My ji nazýváme převratnou hypotéku s variabilní úrokovou sazbou. Till 5 years ago in the market there were only fixed rate, 1, 3, 5, 10. Then the most common are 3, 5, but this was the offer. Před 5 lety byla pouze fixní sazba na 2, 3, nebo 1, 3, 5 let, 10 let. Now we launched, 5 years ago we launched the float, now there is a new product. Před 5 lety jsme přišli s floatem, variabilní hypotékou, a teď máme další produkt. There is a many uncertainty in the market, in the interest rate. Samozřejmě je spoustu nejistot v oblasti úrokových sazeb, zejména teda pro the people are afraid to take the float because they feel that maybe in the next years the interest rate will rise, will grow. A samozřejmě lidi se bojí toho, že si vezmou převratnou hypotéku nebo tu floatovou a že se trh zvedne nahoru, to znamená se s tím povyšší. That's why we introduced a new mortgage that is getting the benefit of the float, because today the interest rate are really low.
A samozřejmě my jsme připravili tuhletu variabilní hypotéku s tímto benefitem, to znamená, že ten benefit úrokové sazby je velmi nízko. But with a cap, so the customer knows the maximum the rate will be this one. Ale u této floatové hypotéky samozřejmě máme přesně daný strop, to znamená, klient ví, že nikdy nepřesáhne v našem případě třeba 2,95 po dobu 3 let. This product is clear, it's positioned in terms of offer in the middle between float and fix. Vidíte na tomto slajdu naši nabídku, to znamená float na levé straně, naše nabídka 3 letí fix. A mezi tím je floatová sazba s garancí. So that's why the customer can benefit today to, if he's not confident to get the float, because say, okay, but what happened tomorrow? Pokud si klient není jistý a zvažuje, jestli si vezme variabilní úrokovou sazbu, tak samozřejmě má možnost tu prostřední variabilní. The fix maybe is too high, there are 60 basis point difference, it's quite a big difference between the float and the fix. Je možná z pohledu klienta vyšší, je tam rozdíl asi přibližně 30 bazických pointů. Can choose this one, where can benefit 30 basis point less than the fix, so started to pay 30 bips less. A samozřejmě klient si vezme tuto floatovou sazbu o 30 bipsů nižší. But if the interest rate in the market will grow, we don't know how much and when, there is a cap at 2.95, so the customer will not pay more than 2.95. A pokud trh půjde nahoru, to znamená úrokové sazby se zvýší, tak my máme strop 2.95, to znamená... Is a protection. To znamená, je to pojistka pro klienta, nikdy ne více.